Karlovarské vánoční trhy se letos uskutečnily ve Smetanových sadech u Alžbětiných lázní. Od 2. prosince až do 7. ledna zde probíhá vánoční program na pódiu. Ve všedních dnech zde vystupují mateřské a základní školy a o víkendech přední čeští umělci. Součástí trhů byly i dětské dílny a různé soutěže. Umístění trhů do Smetanových sadů se ukázalo jako dobrý nápad. Dvě vstupní brány s vánočním stromem, obřím adventním věncem, slaměným betlémem a andělem vytvořily vstup do uceleného prostoru určenému výhradně vánočnímu trhu. Adventní neděle a adventní sobotu před Štědrým dnem navštívili náměstci primátora a primátor, aby pozdravili obyvatele a návštěvníky města a slavnostně rozsvítili adventní svíci. Já vám chci popřát, aby ty svátky nastávající už byly teď oproštěny od jakéhokoliv schonu a že si uděláte čas nejenom se sejít v rodinném kruhu, ale trochu se zamyslet i nad tím, jakou podstatu vánoční svátky mají. Je to čas k zamyšlení se nad tím třeba i, jak člověk celý ten rok prožil a může začít přemýšlet o tom, jak načne rok budoucí. Může se zamyslet i nad vážnými problémy, nejenom svými osobními, ale i třeba to, co trošku třeba trápí, nebo myslí si, že trápí svět kolem něj. Já vám přeju, ať se vám svátky vydaří, ať jsou takové, jaké jsem vám přál, a k tomu si vám dovolím zapálit poslední adventní svíci, jak tu živou zde, tak tu elektrickou u stromečku. Hezký večer a krásné svátky ještě jednou. Děkuji. Zástupci města již tradičně nabízeli primátorskou polévku, náměstkovské pečivo, svařák a vánočku. Celý park je vánočně vyzdoben, ve stáncích se nabízí vánoční sortiment a nechybí ani atrakce pro děti.